Dobrý den, dámy a pánové, dnes je středa 17.4.2024, tohle show, my jsme Západ, já jsem Ondřej Tesárek, ale nejde mi to. Já jsem Ondřej Tesárek, ale z Bratříček a vítám vás tady. Ahoj. Tak, dobrý, všechno jede, paráda. Jsem se zapomněl namakeupovat, podívejte. Jo, i ty stíny jako, no nic moc. No. Tak. Okurková sezona, přátelé, okurková sezona. Jen dva aktivní váleční konflikty, žádná finanční krize, nekrachují žádný banky, jo, medvědi jsou už dávno mrtví, mršiny ožraný. A Tesla, že půjde na nulu, to je jasný, trochu Ponzi pořád ještě žije. A nic moc. Každopádně máme tady nové bingo bramborových lidí, dámy a pánové, od Catfooda. Zatím je to úplně nevychytaný, ale určitě to zkuste. Odkaz je tady v chatu a na Discordu ho máte v chatu ke streamu, hned vám ho tam dám, šup. Můžete si naklikat, já nevím, jak to funguje ani popravdě, co jsem dneska řekl a časem to uděláme herně a pak začneme dělat sázky a pak začneme točit velký peníze na tom, jestli trefíte svoje bingo dneska. Jo? Pak mě začnete uplácet, abych něco řekl nebo neřekl. Znáte to. Klasická korupce. Evoluce je pořád stejná. Jo? Co, všechno? Dobrý. Sakra, jak na nás vybafl bez znělky, nebo to bylo jen u mě? I u mě. Já jsem neměl znělku? Ty vole, co je? Pojď sem? I u mě, dobře. Dáme si to znova? Co bychom se nedali znova? Jo, aha! No. Tak vidíte znělku, ne? Jako pohoda, no. Ale nevím, proč nešla do vysílání poprvé. Je tady, je tam, prosím vás. Jste ukecaný akorát. Tak, čím dneska začneme? Bingo teda máme, bingo máme připravený. Co kdyby jsme to malinko nacejtili? Ale máme tady přednášku o LVČR od nějakého důchodce, kterýho se podařilo někomu tady... Lukeovi se podařilo chytit nějakého důchodce před kooperativou a opravdu si poslechnout, co ty LVČR jsou. A nám by to jako pomohlo pochopit, co ty lidi dělají a chtějí. To tak zpozdálí sledujete členy sekty LVČR, jak jdou na kooperativu do podatelný si pro razítko a najednou vás osloví trojice věřitelů a poskytuje vám přednášku o Československu. Připravte si popcorn a pozorně sledujte. Je to velice výživné. Chemtrails, Československo, korporace ČR LTD, genocida, zlatá bula, sicilská, dědičné právo. Nebojte se, všechno bude. Budu rád za retweet. Já si myslím, že než budeme koukat na to, jak prší v Dubaji a poslouchat Andreje Babiše a Petra Fialu, jak mluví anglicky, tak si možná nejdřív zjistíme, co ty LVČR opravdu jsou. Know your enemy, poznejte svého nepřítele a možná zjistíte, že ve skutečnosti je to váš přítel a ten opravdový nepřítel je Deep State. Jo? Jdeme na to. Dolarů, pozor. A to se všechno vrátí se 26% úrokovou sazbou. Nevím, jestli policie vůbec může, no. Oni jsou ve službě, ale to nevadí, můžou si to vzít domů a doma si to s rodinou. Ne, to je syn asi, že mě toho pán. To nebo chlapec. Víte co, se na to nevadí, tak já si to vyfotím a doma si to nastuduju, abych věděl, co mám pro propustu. Ne, to já vám, když mě dáte mail, tak vám pošlu 3-4 videa a takový základ. Nebudu vám jeden chybět. Jednou budeme mít jenom to, co jsme kdy... Jo, to je Karlínská kooperativa, to je centrála pro Českou republiku. Komu dali a proto dávejme. To nedáváme ze svého, to dáme z československého. Tady je Brusel, že nejenom, že ten stát byl ukradený, jo, ale prostě ještě jedna zločině jako furt pokračuje, používá k tomu policii, justici. Je to prostě jeden zločin velký. Je to organizovaný zločin. Je to organizovaný zločin, který se tváří, jakože to policie buď to jako zblblá, takže neúmyslně, anebo prostě to podporuje úmyslně. Problém je v tom, že tady je výkonná, zákonodárná a soudní, to jsou ty moci, které si mají nějakým způsobem dít po prstech a hlídat se, kontrolovat se, doplňovat se, ale oni jsou prorostlí organizovaným zločinem a proto to tady není právní stát, proto tady je to, co... Celý vlastní zrádní, jenom se to tak jako tváří. No tak jo, tak my si to pročtem a... Vidíme. Už jako na našich stránkách, ne? Ale
Originál je originál. Tam se jedná o to, že prostě jsou takový 3-4 základní videa, pak ono tam je 70, jo? Některý jsou 3,5 hodinový, to nemáte jako zaměstnaný lidi na to čas, ale prostě za to... Miroslav Papoušek posílá stovku. Kvalita tohoto produktu výrazně uvadá. Hoďme prosím stovkou. Ano, je to tak, má se to ví. Když mi dáte více peněz, tak budu jednoznačně dělat kvalitnější tvorbu. To je, takhle to rozhodně funguje. Za tu úvahu by to stálo prostě si tak jako to nechat projít hlavou. Hlavně se postavit na správnou stranu barikády, protože jestli si myslíte, že ty dluhy České republiky zaplatíte, tak je nezaplatíte. Ne, tak oni teďka, to neplatí, oni jsou placený z výpalný. Daně jsou výpalný. Anarchokapitalismus zase, daně jsou výpalný, jsou placený z výpalného. A vy jste ty, tak oni se na to koukají. Výpalný je to, že když mi někdo vyhrožuje, že mu nedám peníze, takže mi něco udělá. Třeba něco sebere, nebo mě zavře, nebo něco takového. Jako otázka je, jestli Česká republika není taky trochu ponzi. To je výpalný. A z toho vy jste živí. Vy netvoříte hodnoty. Žádný hodnoty netvoříte, protože po policii a justici je ten stát v bilionech rozkradený a v bilionech zadlužený. Vy vlastně parazitujete ve skutečnosti. Jo? Vy nepomáháte tomu systému. A lidi, kteří tvoří, na tom je založená i ta inflace. Protože víc lidi berou, než tvoří ty hodnoty. Třeba vytvoří hodnotu zedník, nebo tesař, nebo... Počkejte, o co jde? Já jsem myslel, že má něco přehozený přes ruku. On má rukávy našitý jako vlajku. To je borec! To je borec! Truhlář. Prostě ten, kdo vytvoří nějakou hmatatelnou hodnotu. Jo? A ten, kdo prostě nejedná ve prospěch tady toho celku, tak je prostě parazit. No já se zeptám, a když ty peníze nedostanete od toho státu, tak co se bude dít? Další žaloby, další kroky. Další kroky. Problém je v tom, že... Ale nám nejde o ty... Každý státní zaměstnanec musí být ze zákona pojištěný. Já přesně dětem řeknu, že tohle je Daniel Steigerwald. Když je pojištěný, tak to za něj bude hradit ta pojišťovna. Sklekne nějaká ČPP nebo kooperativa, Insurance Vina Group. Jo? Každá pojišťovna má nad sebou nějaký, by se dalo říct, zastřešení. A dojde to až do ty kabaly, jestli víte, kdo to jsou, že jo, Deep State a Amerika, to vše. A už se dostáváme, víte co, byli jsme nejdřív u Československa, u jeho nelegitimity, jo? A samozřejmě, to jak nám ukradli Československo a založili tady tu soukromou firmu Česká republika, kde mají soukromou policii a organizovaný zločin, tak to je samozřejmě jenom ta špička toho ledovce. A ty spodní patra, že jo, tak tam se teď dostáváme. Kabala, Deep State. Všechno vlastně popadá jenom proto, že se spojíme a je nás zatím ještě furt víc, jo? Ale jim je to jako jedno. Jim tohle to nedochází, protože oni jsou z toho výpalného placení. Oni vlastně z toho žijou, takže oni se neuživějí. Otázka je... Přátelé, tenhle... Kdyby... Tohle to byl úžasný záběr. Jako jedno. Jim tohle to nedochází, protože oni jsou z toho výpalného placení. Tohle. Mesiáš. Ježíš přišel zpátky mezi lidi. Ano. oni vlastně z toho žijou. Takže oni se neuživějí. Otázka je, 90% i ten zedník, i ten tesař, jak ho tady uváděl, tak potřebuje ochranu. Jo? Tohle to jsou ne, ale pánu... oni ho nechránějí. Ano, každý zedník i tesař potřebuje samozřejmě ochranu před Deep Statem. To dobře? Kdyby ho chránili, tak to... Tak nás tady takhle nehonějí a nesledujou. A... Oni ho ohrožujou. Oni ho ohrožujou, vysávají, okrádají. Oni jsou ten nástroj k tomu, aby byl prostě zotročovaný. Říká vám, to je Dan Steigerwald. Prostě z budoucnosti. He was a consul of Rome! Shame! Ej, se hází stovkama zatím, to je v pořádku. Vykořišťovaný. A tak. Oni to berou tak, že jsou zaměstnanci, jo? A pak je potřeba policie. Ale vy si myslíte, že děláte dobro? Jako, ne, oni... jako já osobně? No. Já osobně jsem to myslel. A co jste třeba jako udělal dobrýho? Třeba, co je, jaký je výsledek po vás? Jako, třeba, co můžete jako zhodnotit třeba? Jako já se nerad zkubím. Tak to jsou takový ty otázky z OVB, případně z osobního coachingu, jo? Já prostě vím, že mám v sobě dobrý přesvědčení, že ty věci, které jsem udělal, byly dobrý. Ne, tak mě třeba tady to šmírování jako nepřijde jako efektivní, jako mi to přijde úplně k ničemu. Vyhozený peníze, který vlastně my platíme, jako jo, protože my tvoříme ty hodnoty, vy ne. Já nevím, s kým se baví, kdo oni jsou, jako jo, tady to šmírování, my tvoříme hodnoty, vy ne. Jako soudě... Problém je v tom, že oni si myslí, že ty dluhy zaplatí, nezaplatíte je.
ratingová společnost posunula. Oni platit nebudou, oni budou furt takhle. Ne, zaplatějí to svým územím pod jejich, protože oni po svých rodičích, pozor, převzali nějaký majetek a o ten přijdou, protože ty dluhy nebudeme mít šanci jako Česká republika zaplatit. A kdo to zaplatí? Přijde, jelikož Česká republika je soukromá firma, to víte, je LTD vedená v Londýně v katastru firem. V Londýně, tak pardon, já jsem myslel, že je v Karlsruhe. To společnost s ručením omezeným, to znamená soukromá firma. Soukromá firma klekne, přijde správce konkurzní podstaty, exekutora zabavena. Přijde správce konkurzní podstaty a zabere nám to tady. Bude mít legitimní zábor londýnského exekutora. To jste nevěděli? To jste ne... Jako na druhou stranu, jo. Je to poměrně jinak jako vysvětlený, že zadlužený státy prostě dostávají na budku, jo. Jako na to, jaký plácá nesmysly, tak se drží relativně toho, že zadlužený státy pak musí splácet dluhy, jo. Jako napochodovali Němci do Řecka, že jo. Zabaví vám něco, ale zabaví vám půdu pod nohama, protože tady už není žádný majetek, tady není průmysl, tady není zemědělství. Jak stojí uprostřed toho milionového města s kompletní infrastrukturou, neuvěřitelnou ekonomikou 21. století, jako zrovna stojí v ulici, kde okolo je jako 6 top IT firm, jo, a říká, tady nic není, tady nic není. Jak to vidíte, prostě, jo, zkrachovali nám starý dobrý sklárny, tady už nic dobrýho prostě není, tady už pšenka nepokvete. Jo, sem přijde exekutor a řekne, tak tady za to vám dám maximálně šekel. To je za imbecily, který prodají studnu na dvorku. Ukaž mi sedláka, který prodá statku na dvorku. Jo, přesně. Jaký imbecil prodá studnu na dvorku, jo? Obchod s nemovitostmi, nový rozměr. Studnu. Myslíte, že se vás to netýká, ale i na vás sypou ten chemtrails, to víte, co to je? Počkejte, já jsem zašel netýká. Na vás sypou ten chemtrails. Studnu, myslíte, že se vás to netýká, ale netýká. I na vás sypou ten chemtrails, to víte, co to je chemtrails? Jsem už to slyšel. A tomu oni se smějou. Oni se tomu se smějou. Protože my jsme jako Slovani jsme předurčeni k likvidaci. Tady bude demilitarizovaný pásmo. Z východu na západ budou měřit zbraně ze západu na východ. Proto nás takhle zadlužují, protože my jsme v takovém místě šikovným, že oni to místo potřebují, aby tady udělali nástupnickou zónu. My jsme Rusko. Kolonie a vás používají k tomu, abyste tu kolonii nějak drželi. Jako. Ale je to neudržitelné. Protože až ta první kostička toho domina spadne, tak pak už to bude řetězová reakce. A pak už nebude cesty zpět. Pak už budete stát na jiné straně barikády a taky se s váma bude tak jedna. Jenom abychom si to teda shrnuli a fakticky jako popsali. Česká republika je na místě, kde bude demilitarizovaný pásmo mezi východem a západem. Proto nás tady práškujou, aby nás zabili a aby jsme na tom území nebyli. Ale zároveň jsme tady, aby jsme drželi tohle území jako správci. Pokud vám to nedává smysl, nebojte se, zbytek se ještě dozvíme. Já vám nevyhrožuji, já vám jenom vysvětluju, jestli si myslíte, že ty dluhy zaplatíte, nezaplatíte, nemáte šanci. Jo? A oni si myslí, že to platit nebudou. Budou to platit. Oni už prosím. To platí teď. Jako, to je... Dobře, ale pak to, jo. Splátka, koncept, který nám unikl. Měsíční splátka, wow, co to je za magii? My jdeme mimo to, protože my jsme Čechoslováci a jako Čechoslováci nemáme s tím dluhem České republiky nic společného. Vlastně ani s váma. Vy jste se taky nevyvázali z občanství Československé republiky. V tom případě je otázka, když ti přijde důchod na tvůj účet, který je placen státním dluhem, jsi pořád vyvázán, nebo exekutor nepřimhouří oči a zabere i tvou půdu a tvou studnu u sedláka? Vám byla vnucená příslušnost ke státu, který není stát. Já jsem se ani nemohl vyvázat, když jsem narozený už v České republice jako 2002, ne? Dobře, to je v pořádku, ale máš dědičný právo. Zlatá bula sicilská dědičný právo po českých králích. To znamená, tvoje rodiče, když prokážeš, že jsou Čechoslováci,
a babička... A nebudete prokazovat mimochodem papíry, papíry se dají sfalšovat, budete prostě procházet krevními testy. Kdo je dostatečně Čech, kdo má v krvi dostatečné množství Čechia, tak bude jako právoplatně uznán jako dědic Zlaté Bulice Sicilské. Pokud někdy vaši předci měli sex s někým mimo češství, nebudete následníky Zlaté Bulice Sicilské a vaše studna na vašem dvorku bude imbecilně zabrána exekutorem z Londýna. Což prokážeš, nebo seš nějaký... Seš Turek nebo Tatar nebo promiň, ne? Já jsem to říkal, Turky neberem, že jo, samozřejmě prostě. Jo? Základem prostě geneticky čistého češství je samozřejmě test krve. Nebem to jako nadávku, jo, ale je předpoklad, že seš prostě Slovan. Je předpoklad. Slovan, ale jakoby taky, jo. Ne každý Slovan je úplně jako čistý Slovan, jo. Jsou Rusové a pak je ten zbytek. Nemusí to tak být. Ale jako, když ses narodil na tomhle území a máš rodiče, který měli prostě... Já jsem to říkal. ...předky v Československé republice. Přesně, jo, půjdeme na 3-4 pokolení, přátelé. Tak máš takzvaný dědičný právo. Je to právo na sebeurčení. Je to právo čisté krve. Základních práv a svobod, kde... No, článek 42 základních lidských práv a svobod. Jestli máš čistou krev, dědíš Zlatou Bulici Sicilskou. Karta OSN, přátelé. Jak neznají ústavu? Oni nevědí ani co, jako, promiň, jo, ale jako co jsem se takhle bavil, oni ani nechápou princip toho slibu, který skládali. Taky jste složili slib? Já jsem složil slib, když jsem přebíral bakarářský titul. A to je hodně dobrý slib, mimochodem. Nevím, kolik z vás je jako študovaných, jo. Ale když jsem přebíral bakalářský titul, tak jsem sliboval, že... Podle mě využiju své nabité znalosti k zlepšování světa a nebudu je zneužívat k temným úmyslům. A já jsem tam tak stál, říkal jsem si, jsem přemýšlel o těch nabitých znalostech a říkám, pane profesore, to nebude problém. Na to soustavu, jo? Ano, pracujícímu lidu. No, je to na zváženou. Ještě máte furt čas něco s tím udělat. Až pak už bude... Zlomenej chleba, jak se říkají, zeláme chleba, tak pak už bude pozdě, pak už nebude cesty zpět. Dojděte si udělat krevní testy svého češství co nejdříve, protože jakmile se zlomí chleba, jo, tak už bude pozdě. Budou všude fronty a už nebudeme uznávat nový certifikáty Zlatý Bulice Sicilský. To je zlatý tohle, to je výborný. No dobrá, Pavle, tak jo, tak hodně štěstí. Ale to je věcí nás všech, to není jenom naše štěstí, to je nás společnej, protože mluvíme jedním jazykem, tak jako když mluvíme jedním jazykem, tak bychom se měli domluvit něco. Jakoby myšlenka hodná netíka, když mluvíme jedním jazykem, měli bychom se domluvit. To už udělat, protože tohle věčné zadlužování je prostě nemyslitelné. Teď nás Putin vyzval, aby jsme si tady udělali pořádek. Jestliže tady neuděláme pořádek, tak sem vyšle raketu. To udělá on. Pan Putin nám dává ultimátum, aby jsme tady udělali pořádek. A jestli tady neuděláme pořádek, tak sem pošle raketu. Udělá. Nebo jak by řekl můj syn, braketu. No, ale pak to odeserem všechny. Jenom proto, že někdo... Pak to odeserem všechny. Si myslel, že prostě... To je lahutka. Normálně, cream french. Náš spasitel generál Pávek, nás, to je válečný štváč. Ten válečný zločinec. Pan Putin nám sem pošle raketu, pokud nebudeme mít pořádek. Generál Pávek je mimochodem válečný štváč, protože ten sice nikam raketu posílat nebude, ale prostě ten Putin, to samozřejmě není válečný štváč, on chce jenom pořádek. Ale, a jinak pošle raketu. Ale generál náš samozřejmě, to je válečný štváč, protože nechce udělat ten pořádek pro pana Putina. To mi připomíná jednoho mého kamaráda. Nebyla to nejostřejší tuška v penále, neříkám. Na tuningovém srazu v roce tak 2008-2009, něco takového, jsme stáli u našich vysoce vytuněných aut a vedle nás se hádali dva kluci. A řvali na sebe a vypadalo to, že bude bitka. A můj kamarád, o hlavu větší než my všichni, k ním přišel, s čelistí vycenil na ně zuby a povídá,
Já nenávidím násilí. Jestli tady bude ještě chvíli násilí, tak vám rozmlátím huby. A ty dva váleční štváči mu vysvětlili, že se hádali ze srandy a byl klid. Jo? Zločinec. Vy ho chráníte. To je jako... Přesně, zločinec. Jo? Hodnej Putin nám sem pošle raketu a vy tady chráníte nějakýho pávka. V mírových jednotkách a on si udělá z mírové jednotky jako bojovou. Jako ty už kvůli tomu jako štvát do útoční války, to jsou paragrafy, ta policie prostě nekoná. Dobře. Jak se, pánové, stavíte k tomu, že nám sem Putin pošle raketu, pokud tady nebude pořádek? Věc nekoná. Opět si tady zločinci dělají, co chtějí. Genocida. Prohali k volbám. Za žádný situace nebudeme zvyšovat daně. Veď je to podvodník, stát rozkradený, zadlužený. Dáš do prdele. A zločinci si tu dělají, co chtějí. To je výsledek policie a justice. A kdo myslíte, že by jako teď pomohl v této situaci? Tak co, pojďte. Otázka padla, jako autor toho videa je skvělý mimochodem. A kdo by v téhle situaci pomohl? Tak zaprvé bych řekl, že jako první řekne, tak Putin je bohužel daleko. To bych řekl, že jako první. Putin je bohužel daleko, ale tak jako Orbán nebo Fico by mohli pomoct, že jo? Nebo tady v České republice samozřejmě Jindra Reichl, případně vypadá dobře i ten Babiš. Co myslíte? Tak uvidíme. Pojďte. V této situaci, lidi, když se lidi spojí a půjdou za svým cílem. Lidi, a co by měli, jako, jak je ten cíl? Cíl je vrátit zpátky právní stát. Poslední právní stát tady byl 48 vypakovat na základě. Vypakovat ty škůdce. Prostě vypakovat tady ty parazity. Poslední právní stát tady byl 48? Parazity, prostě ty máte přirozený právo, podle ústavy. Prostě parazita se zbavit. Přirozený právo podle ústavy parazita se zbavit. Můžete prosím vás někdo nažhavit, nadhodit a pull that up, jo? Jamie, pull it up a ústavu, kde je antiparazitická, jako ivermectin se chce? Ne se nechat, vole, vysávat, ty vole, být ověšený klíšťatama, vole. Právo nebýt ověšen klíšťatama. Prostě základní právo, jedno ze základních. Je to hned článek jedna. Až tady bude vymahatelnost práva, tak si tady se nebude... Tady jenom tváří, to takhle není. Bo. Tak oni si dělají to, co chtějí, protože vědí, že nemají žádný závazek vůči ničemu. A o toho je tady ta policie, ale jo. O toho by tady měla být ta policie. Ta by měla sundat tyhle ty lidi. Jako si představ, že... Bezparazitní právo, ano. A právníci, stejná pakáž, právníci, jo. Si vím, že jsme tady chodili po inženýrech v ruinách a říkali si, to v pohodě jsou krásný baráky, no. Tak takhle se tváří ten právní stát, no. Jo. Jako rozkradí, no, zadluží, no, vole, zločinci v čele, vole. Nejhorší, že nám říkají, co máme dělat, vole, a zločinci na soudech, na souděj, vole. Zločinec tě soudí, vole. A myslej si, že se jich to netýká, ústavní ale skončí všechny, tyvo. Protože jestli dopadne tenhle ta agenda 2030, to ví. Tenhle týpek vypadá jak týpek z BISky, mimochodem teda. Jako, takhle nějak si představuje se oblíká týpek z BISky. To je prostě přivlečený Polda, neříkejte mi, že ne. To je prostě Polda. Já nevím, kdo to je, ten on ještě nemluvil. To je prostě Polda. Víte, co to je? Otázka času. Tak prostě, oni chtějí tady udělat 1 miliardu. Jasně, BIS nejsou Poldové, jasně, ani nevím, pod jaký ministerstvo je spatří, taky pod vnitro, nebo jsou pod obranou, já nevím, to je úplně jedno. Ale tohle je prostě Polda. Hořejí podmínky k nežití navíc. Tak. A ta 1 miliarda, prostě tyhle ty, co nás nahánějí, tak se nevejdou do toho, jo? Ani nějaký Fiala se tam nedostane do ty zlatý miliardy. Stejně je pak nakonec... Zlatá miliarda, to znamená, kolik lidí může přežít? Pošlou ke dnu. Ale půjde to postupně, že jo? Koronavirus, zločin, no, na pátou prostě. Tady se prostě, třeba to nevidíte, jak ta genocida postupuje a teď se budou dál... Co pak nevidíte, jak ta genocida postupuje, přátelé? Jo? Všimli jste si? Co pak jste slepí? Nevidíte tu genocidu? Očkovat lidi, protože to bude mít soukromá, nikým nevolená organizace WHO, bude mít nadřazenost a bude mít rozhodovací právo, jestli tady je nějaký vir nebo není. A jestliže tady je nějaký vir, který na nás sypou, ty těžký jedy na nás sypou, to je ten chemtrails, takže oni vyvolají... Chemtrails. Česká verze chemtrails.
mají umělou pandemii a bude tady povinný očkování, povinný nošení roušek a vy budete zase dál chytat lidi na ulicích a říkat, vem si roušku, protože ta rouška stejně je k ničemu. Okradou důchodce. A okradou důchodce. Přátelé, to je úžasný. Já na tyhle koncepci konspiračního dementa miluju to, jakým způsobem jim absolutně nepřekáží ta realita, že se vůbec nic neděje. Ale vůbec nic se neděje, úplný klid, nízká kriminalita, obecný blahobyt, prostě úplná pohodička. A on prostě si jede tu svoji úplně spokojený člověk. Miluju to, miluju svobodnou společnost. Jo, valorizace byl prostě podvod, posvěcený ústavním soudem. Sobě přidají, důchodcům okradou, peníze na důchody nejsou, na válku jsou. A na plno jiných dalších píčovek. Myslíte, že budete mít nějaký výslužný nebo... Já bych těm důchodcům dal takovej důvod brečet, takovej důvod. Něco nebudete mít nic, protože pak nakonec vás stejně zlikvidujou, jako třeba já jsem důchodce, mě zlikvidujou, protože už jsem nerentabilní, jo. Je mi 70 roků, že jsem, jo, spousta lidí, jak takhle někde mluvím na nějakých úřadech, tak mi říká, tak vy parazitujete na českým státu. Když teda se cítíte Čechoslovák, tak proč berete důvod? Tady výborně Ondřej komentuje, někteří lidi se prostě děsí představy, že to celé nikdo neřídí. Jo, to je nejčastější problém. Ten strach z toho, že fakt jsme ve stochastickém systému, který je prostě jako chaotický, který není centrálně řízený. Jo. Ty lidi potřebují to vědomí, jo, i kdyby nakonec to vztáhnou třeba k Bohu, jo, i když prostě i v tom nejzaším případě. Někdo to musí řídit, někdo za tím vším musí stát. Jo, prostě. Není náhoda, že se mi v životě nedaří. Někdo to měl v plánu prostě. Američani, podruhý světový, od té doby nás vykořisťují, jo. Důchod. Nás chtěli Sověti uchránit před Marshallovým plánem, protože všichni Francouzi teďkom vazalové. Jo, jo, rozumíte, takhle oni jako... Něco tam musí být, něco musí být součástí něčího plánu. Někdo musí za moje neštěstí. Někdo to musí být. Český republik. Strach z toho, že jsem pánem svýho vlastního života a svých vlastních jako akcí. Republiky. Ale to, že ten důchod České republiky vytvořila... Ne, Ondro, ty lidi jsou úplně v prdeli v informačním věku. Ne, byli tady vody jak živá, stejný procento populace je debilní, úplně stejně furt, jen se dožívají díl a mají větší přístup jako k věcem. Potkával bys lidi na ulici, který takhle plácají jako 1000 let zpátky, 2000 let zpátky, 5000 let zpátky. A nějaká generace před náma, a ty před náma zase, že jo, tak prostě to je... Části těhle z těch generací. Prosím? Části těhle z těch generací, nebo ne? No, taky. No, dřív to bylo na spoří, no. Dřív byl fond penzí. Dřív byl fond, kde prostě se spořilo, a ten měl 500 miliard dolarů. To byla tenkrát byl dolar za 3 Ale se dělá nový fond, který vlastně dělají ty nový generace. Nedělaj, ty nedělaj, my žijeme na dluh. Setrvačnost a dluh. Kdo nám počuje? Kdo? Kdo nám teda počuje? Ty, co tisknou americký dolary. Dluhopisy a ty, co tisknou frakce. Ty si koupili naše vlády, jo, aby to tady zlikvidovali, protože tohle území potřebuje jako nástupnickou zónu na Rusko. To znamená, tady to vylidněj, tady nebude kámen na kameni, protože takovýhle lidi jako vy nás prostě dožijou. Líbí se mi i ten pořád jako děděnej a pořád vychovaný vědomí, že všechno se točí kolem Ruska, všechno se děje kvůli Rusku, jo. To je taky další věc, jako prostě, jo. Rusko jako půlka Američanů nenajde na mapě už, jo. Ekonomika španělská, OK. Jako jo, prostě všechno je Rusko. Ne, Rusko je tady lokální agresor. Jako Indové tušej, že to je na severu ten zmrzlý les, jo. Tomu budou pomáhat, jo. Tak, budou tomu pomáhat do poslední chvíle a pak skapete s náma, stejně skapete s náma. Protože skončíte, jestli víte, co to jsou 15-minutový města. Víte, co to jsou 15-minutový města? Ano, víme, co jsou to 15-minutový města. Koncept města, ve kterém máte v dosahu 15 minut, myslím, že pěšky, veškerou občanskou vybavenost a tím pádem nemáte přirozeně potřebu prostě jet přes celé město autem. Samozřejmě totalita horší než v 89. To je přece jasný. Jinak jako se tomu říká vesnice. To je strašných věcí, já už jsem to úplně špatný. Je toho hodně. Já, jako já to fakt vidím, ale... udělat nějakou exilovou vládu v Rusku a tam to prostě dotáhnout. Nice, udělat nějakou exilovou vládu v Rusku a tam to se jí dotáhnout. Výborně, krásná přidávka. To tady jako jiná cesta asi ne. Ne, jsi Čechoslováci, my nejsme, ani pro ty Američany, ani pro ty Rusáci, ale ty Rusy. My nejsme ani pro ty Američany, ani pro ty Rusáci. Ty Rusáci tady ten pořádek udělají, ty nás mají za debily.
Rusáci, tady ten pořádek udělajte, nás mají za debily. Debily, bo. Buď to si uděláte ten pořádek sami, nebo vám tam pošleme, jak se jmenuje tato nová raketa? Jak... Kinžál, příteli, kinžál. Tady bude za 220... Hypersonický... Jak? Hypersonický střel. Dobře, ale ta raketa má svůj název. Kinžál. Kinžál, ten se vrtá do země. Tohle... Aha, tak... Vidím, to je někdo z bramborového batalionu, ten, kdo to točí, protože ten má hodně načteno. To je raketa, která tady bude, ta je vlastně tak rychlá, že tady bude za 227 vteřin. 227 vteřin tady bude ta raketa. Dopadne do sídla kooperativy a to bude to pomyslné zlomení chleba. Od té chvíle už vám neuznají váš certifikát Zlaté buly sicilské, ani certifikát češství. Za 227 a ty rakety už jsou namířeny. Oni teda říkají, že budou řídit na velitelský centra a na vládu. To se mi to zase dobře, ale jestliže ta raketa má nosnost 11 násobek bomby, která byla schozená na Hirošimu, jo, tak tady z Česka nebude lautr nic, že jo? Ano, z Česka nebude lautr nic, bude z nás ta demilitarizovaná zóna. To je právě těžký, jo, jako. Takže Putin na nás má namířenou raketu, která tady bude za 227 vteřin, má 11-násobnou nosnost, co má bomba z Hirošimy. A tím pádem z Česka vytvoří jako no man's land. A jsme si jistí, že se bojíme těch Američanů? Tý korporace Česká republika? Protože já mám takový pocit, že to je Putin, kdo nás chce jakoby vylidnit a udělat z nás tu demilitarizovanou zónu. Z Prahy určitě. No z Prahy určitě, ale... A v jaký měně vlastně chcete ty náhrady? Prosím? V jaký měně vlastně chcete ty náhrady? No, krásně odskočeno zpátky jako k těm prachům, protože oni ve finále chtějí jenom prachy, že jo, po českém státu. Teďka ještě to je furt v českých korunách, ale jakmile to klapne, tak to bude ve švýcarských frankách. Protože se proč ne československý koruny? Proč ne? Protože československá koruna musí být něčím krytá. A byla krytá zlatem, který se neprávoplatně vyvezlo. To znamená, že se musí vrátit to zlato, aby ta měna zase byla krytá zlatem. Zrovna tak, jako to jsou tyhle ty státy BRICS, jestli víte, co to je. Ano? Co jsou tyhle ty státy? Zlatem. Zrovna tak, jako to jsou tyhle ty státy BRICS, jestli víte, co to je. A nebylo by tam nejlepší na začátku získat zpátky to zlato? Ale to zlato můžeme dostat jenom jako Československo. Protože Československo vlastnilo zlatý poklad. Ne nějaká Česká republika. Tak se musí zase vrátit Československo. Pak se můžou... No a co teďka děláme? Co teďka děláme? Co teď děláme? To mi nepřijde jakože jako... Vracíme se zpátky prohlášení občana Československé republiky do Československého právoplatního státu z roku 48. No ale tyhle firmy to už byly založeny jako České republice, ne? Které firmy? Tyhle z těch, u kterých sem chodíte jako vy nájíče, ten už upadal. Dobře, ale furt... Furt tady... Ty asi nemají takový to rodný právo. Jako v tehdejší době tady byla Československá pojišťovna. A ta Československá pojišťovna byla vykradená nějakýma... Předala závazky. Tak, takže my jsme se skládali do Československé... Já jsem třeba měl nějakou půjčku, jo? Tak tu půjčku jsem si vzal u České spořitelny. A Česká spořitelna, když jsem končil tu půjčku, tak byla vlastně NN, jo? Niederland, holandská společnost. Ta smlouva se bude anulovat a těch 700 tisíc, co jsem tam splácel, se mě vrátí se 26% úrokovou sazbu. Tak to je pěkný ovšem. Tak to je pěkný, ale. O tohle vy se připravujete. Jako lichvářský, co se tady jako pouští za lichvářský, exekutorský, tyhle vykořišťování, krádeže, vole. Tohle je báseň. Dluhy, wow. To všechno je jenom řízený tím Deep Statem, tím americkým. Mm-hmm. No, taky našema blbama. No, to je další, no, protože ty jsou podplacený. A tohle je skvělý. A stavíte k těm podplacené, to znamená, jste spolu vinníci. Dobře. Mějte se. Dobře. Tyhle, tohle bylo skvělý, hele. Mě tady nevoznačil, ještě se ke mně dostalo. Luke Jedli Lumikaty. Tak, chlapé, ty jsi legenda, ty vole. Podívejte se na to, jo? Kam se hrabe pan Hranatý, ty vole? Jo? Face of a monster. Hm? Naprostá špica. To seš ty, jo? Ty vole. Už teď se tě děsím. Skvělá práce. Skvělá práce. Famózní záznam toho, co jsou LVČR. Tak jo. Přátelé, prosím vás, teď se dostaneme k tomu hlavnímu tématu. Pršelo v Dubaji.
Ty vole, tak je prostě, to je prostě okurková sezóna par excellence. Pardon, tak ne, prošlo ne, tady, tak, pak si dáme ještě konzervativce. Bruseláci rozehnali konzervativce, báli se. Tak, máme na cítíno kvalitně, si myslím. Hm? Letiště v Dubaji zaplavila voda. Silnice se proměnily v řeky, za den napršelo tolik, co běžně za rok. Spojené arabské emiráty v úterý zasáhl silný déšť, který zatopil hlavní dálnice i ulice v Dubaji. Provoz na letišti v hlavním městě se prakticky zastavil. Uvidíte videa, mají proto podle mě důvod. Úřady občanům doporučují nevycházet. Během dne v zemi napršelo víc než 120 mm srážek, což je víc, než je průměrný roční úhrn. Déšť navíc zřejmě bude pokračovat. Počasí už dříve způsobilo velké povodně v sousedním Ománu, při kterých zemřelo nejméně 18 lidí. Silnice kolem letiště jsou zatopené, provoz letiště dál zůstává silně narušený, uvedlo v prohlášení mezinárodní letiště v Dubaji s tím, že zaměstnanci usilovně pracují na jeho rychlém obnovení. Až uvidíme ty videa, nevím jak. Všechny přílety během úterní noci budou přesměrovány na jiná letiště. Odlety by počasí nemělo více narušit. Celkem bylo kvůli dešti v úterý zrušeno 17 letů. Úřady nařídily svým zaměstnancům na úterý i na středu práci z domova a některé školy v zemi přistupují k distanční výuce. Déšť by měl během úterní noci postupně ustat, ale ve středu se stále očekávají silné přehánky. Déšť přišel tak náhle, že proměnil silnice v řeky, píše americká CNN. Lidé proto často nechávali svá auta opuštěná uprostřed cesty. Web podotýká, že takový déšť je v regionu velmi neobvyklý a infrastruktura na něj není připravená. Zatím není jasné, jaké škody počasí napáchalo. Tak, dáme si videjka, pojďte. Už jsme dlouho neměli. Tak, tady máme dubajské letiště. Já tady mám teda, jo, tady jsou ty nejlepší videa, co celý vlákno, tak uvidíme, jo. Takže přátelé, toto je silně narušený letový provoz. Hej, dokud je nad vodou, tak v čem je problém? To je co? To je co? Pojďte se podívat. Hodně pršelo, tady máme něco z ulice. Voda na ulici, už jsem asi viděl ostřejší záběry. Skvělý. Hej, to je, vidíte, to je člověk příležitosti, jo? Okamžitě $5 za převoz, jedem. Hele, další. Špička. To je podnikavec, to je podnikatel. Tak, pak tady máme Mall of Emirates, to bude asi nějaký slavný obchodák. Pršej slevy, přátelé, pršej slevy. Způsobil to divný pohyb jetstreamu i nasátí obrovského množství pouštního prachu, který zafungoval jako kondenzační jádra pro atmosférickou vlhkost, plus více vlhkosti v atmosféře, páč změna klimatu. Píše Christian Olivier Jokes. Christiane, a ty jsi tam jako byl? Byl jsi tam? Co? Že to tak dobře víš? Jsi nějaký chytrej, ne? Co? Jako pěkný, no. Podle mě za to mohli ozbrojený tučňáci ve stratosféře, který prostě vypili moc piva. Je to úplně stejně relevantní jako ty. Víš o tom, že oxid uhličitý, ne, pardon, jak tomu říkají, kysličník uhličitý, že je přirozený a bez něj tady kytičky umřou? Co ty vymletá zelená palice? Co si o sobě vůbec myslíš, že jsi sežral všechnu moudrost světa? Co když to byly chemtrails? No, viděl jsi witpaper, který se psal autor chemtrails? Dostane ban? No, mu dáme ban. Co to dovoluješ prostě? Ty voukýsku, ty jedna... 10 sekund, hele, tady se dá dát ban na 10 sekund, jo, tak už ho má. A dost, jako. My tady máme kritický syslení v hlavě. My tady máme kritický syslení a tady tenhle ty ideologický, neomarxistický, klimateroristický žvásty si nech pro svoji maminku, jo? Písek ze Sahary, že funguje jako kondenzační cosi. Už jsi někdy viděl písek? A jak ho tam nahoru asi jako dostali? Jak ho tam asi dostali? Určitě se tam vynes sám, viď? Vy mladý. Pičo, už dost umřu. Jo? Jsi si jistý? Jsi očkovaný, viď? Proto umřeš. Můžeš to svádět na mě.
Včera jsem viděl na Twitteru příspěvek, já jsem si to nezozáložkoval, ale to bylo tak dobrý. To bylo tak dobrý. No, jako nebylo to dobrý, jo, ale prostě nebylo to vlastně dobrý vůbec, ale zabilo mě to. Nebo teda nezabilo to teda mě, ale někoho jiného. Byl tam příspěvek nějakého média o tom, že při nějaký autonehodě autobusu zemřel řidič toho autobusu. Jo, byl tam prostě fotka rozsekaného autobusu, který narazil asi do nějakého, do nějaký budovy. Já jsem to náhodně kliknul, jen jsem zaskroloval. Úplně náhodný pohyb. A první komentář pod tím byl, byl očkovaný. Já prostě z internetu nemůžu. To je nejlepší místo na světě. Kdyby nám ho nedal Bůh, tak si ho musíme vymyslet. Tak, hodně pršelo v Dubaji. Co máme tady? Tady máme další video z Dubaje. Konference ve Festival City. Je tam voda na zemi. Tady není video, ale můj bože, no, propadla se silnice. I s autama. Příšerný. Šílený. Pak tady máme další video. Tohle vypadá hustě. Je to video bouře. Mě to připomíná, já mám kamaráda v nizozemském Zandvoortu, přímo na pobřeží. Má byt přímo na pobřeží, je to druhý barák od hned vedle, jak se jezdí Formule 1, tak hned vedle toho má barák a bydlí naproti takovým vejškový budově, kde je hotel. A loni, rok a půl zpátky, tam měli největší bouři za 30 let. A udělalo to to, že v nejvyšším patře toho hotelu přímo na pláži to prorazilo skleněný okna, ta bouře. Nevím, jestli třeba kroupama, nebo jenom sílou větru, nebo jestli měli někde pootevřeno a vzniknul jako špatný podtlak. Prorazilo to a celý všechen nábytek z toho hotelu vylítal z vejšky, z vejškový budovy ven na ulice. Takže jako docela dokážu cítit s nima. Normálně to položilo kamiony na cestě, co byly v Zandvoortu, všechny lehly. Bylo neuvěřitelný. Ještě bych našel někde nějaký fotky. Tak, pak tady máme zaplavený ulice. To je taky úplně jako nová věc, co neznáme. Takže jak můžete vidět, stejně najde špatně zaparkovaný auto a stejně ho odtáhne. Vidíte to? To je člověk čistý dedikace, čistě dedikovaný zaměstnanec. Přidejte mu. Brzy manažer městské policie. Dříč. Pěkný, no. Záplavy, to jsme ještě neviděli. Tak co máme tady? Můj balkon dnes ráno. Celý dům je zaplaven. To je těsnění. Výborně. Vidím, že to neznají, velký deště. Tak. Co máme tady? Hodně takových případů, tak ukaž. Voda na ulici. A tohle... Jak? Asi přívalovka? Tady nějaký Lamborghini, ne? Tohle bolí. To už tam bylo. Já vám to možná ukážu, počkejte. Já vám ukážu, kde v tom Zandvoortu to vlítalo, když už jsem to vyprávěl. Spíše se to tak. Já to možná najdu. Ne, že by vás to tak extra zajímalo, ale mě to zajímá. Tady přímo uprostřed Holland Casino Zandvoort. Já si myslím, že to je ono. Já si myslím, že to byl on přímo. Počkejte. Hop. A je mi úplně jedno, jestli to chcete vidět nebo ne. Nope.
A teď to tady nepoznávám, to je vejš. Tu. Ta. Tady. Ne. Jo, z toho baráku, tady z toho levýho, vylítal nábytek na tady ty ulice. Jinak město je to hezký, pokud odmyslíte to neuvěřitelné množství migrantů. Jako. Tady z toho, myslím, říkal. Nebo ještě možná vejš, já nevím, jestli tam i vejš něco je. A tady to všude skončilo. Takovou tam měli bouřku. Takže jo. Prší i jinde. Nejsou z toho světové zprávy. Tak, co tu máme dál? Zase nákupák. OK, to bylo docela epický. Padající stropy. Nebylo to v Paříži. Pěkný. Další vodní lidé. Mimochodem do Dubaje se přestěhoval Radovan Vávra. Shut everything Radovan touched. To ne, ty vole. Prodal Teslu, odjel do Dubaje. Dubaj je pod vodou, ty vole. Oh. To snad ne. Ach jo. Dobře kole. No, pěkný, no. Já, normální věc tady u nás. Hele, tohle je drsný. Tak ten tam zajel. Jaká stavba. Drsný. Tak, co máme tady? Tady máme nějakou pěknou káru, pojďte se podívat. Tady někdo plave na kajaku, jo. A tohle je nějaký Nissan? Nějaký Patrol? Nebo... Ne. Je to Nissan, je? Patrol, že je to Patrol? Jako samozřejmě, já vím, zajímavý je ten týpek na kajaku, jo. Ale pro vás možná, mě zajímá ten Patrol, co tam pro... Je to Patrol, tak. Co máme tady? Hele. Někdo to vzal... Je frézina. Tak, co je tohle z toho? Aha. Dobrý. Z nějakých iglitových pytlů a koberců a podložek udělal, karimatek udělal otokový kanál. Tohle je taky dobrý video. Takhle nějak si to dokážeš představit. Byla tam i ženská na tom? Co myslíte? Seděla na tom i nějaká žena? Asi ne, co? A nesedí tam v rohu? Není to vlastně lidská bytost? Tyhle, to je jak CGI. Tak, když zaplatíte 800 za noc v Dubaji a dostanete vodní funkci vašeho výtahu. OK. Můžete se vysprchovat během jízdy. Tak, a pak tady máme ještě nějaký noční záběry. No tak teče voda. Ale podívejte se na toho GMC, ty vole. Má ten GMC nějaký název jako já vždycky vidím to GMC a nevím, jak se jmenuje to auto. Jo, jako máte Toyota Land Cruiser, Nissan Patrol, tak co má to GMC? Tady tyhle, to jsou co? Jo, máte Dodge Ram, tak to je Silverado. A OK, Silverado, ne? Nebo Silverado je... Yukon, OK, GMC Yukon, OK. Já vím, co je GMC, mě zajímá název toho auta. Jo, GMC je značka
Yukon, OK. Ale jako doprava nerušeně pokračuje. Jo, vidíte, týpka, prostě pohoda. Absolutně v klidu, normálně bliká. Normálně bliká, bude odbočovat, kouká na levýho zrcátka prostě a vždycky mezi vlnama vidí, jestli ho někdo předjíždí nebo ne. Ty lidi jsou úplně neporazitelný. Podle mě část z nich prostě natvrdo vytěsnila z palice, že tam ta žádná voda není a prostě dělá, že tam není. Za ním byl někdo, kdo ho tlačil? OK. Jo? Proč jezdím v SUV? Jo? Protože prostě se bojím, že přijde záplava a já nebudu moc prostě projet do lékárny. Proto. To je tady jeden normálně. To je jaká Corolla, ne? No, to nepoznám. Jaké bereš léky, bratříčku? Fratelino, nekonformní, příteli. Jaké to je přijít každý den a ptát se na tu samou otázku, příteli? Tak. Co máme tady? To vypadá jak nějaký Jimmy, něco takového. Voda. No jasně, že s tím sedanem je nejlepší nápad projet tady ten brod. To je vynikající nápad, to doporučuje 10 z 10 automechaniků. Úplně v pohodě. Jak bliká, aby náhodou za ním všichni věděli, že je tady voda. Hele, je to sen každého offroadáka. Akorát já nemám šnorchel, takže... Tady píše někdo, v létě 2022 mi chybilo tak 10 cm a toho svého fokuse bych tam utopil. A vidíš, a to by byla obrovská příležitost, protože by si mohl koupit auto. No nic. No nic. Pokud máte auto značky Ford, nezapomeňte, vždycky ho můžete prodat a koupit si třeba o 10 let starší Mercedes, BMW nebo Audi. Hm? Vždycky je ta možnost. Dobrý, tak myslím, že jsme záplav viděli asi dost, ne? Co? Tady ještě máme záběr ze zhora, podívejte se, jak tam fouká. Ty brďo. Ale je to zrychlený záběr teda, jak si jistě všimnete podle aut. Takže tam fouká o něco pomalej seště na záběru. Záběry jsou ilustrační. Tak. Tady máme další video z toho letiště. Za mě nic, co bych tady nezažil 10x ročně. Tady je to minutu a 30 vteřin. Tady máme ještě nějaký za... Ta kombinace s tím pískem je jako fascinující, to je zajímavá, jo? Kdo tam ten písek dostal, ale přátelé? To už jsme všechno viděli. Takže tak, hodně pršelo. Hodně pršelo. Myslím, že to máme nakoukaný, načtený. Je čas se vrátit k našim politikům, podle mě. Co myslíte?
Hodně pršelo, tak dopršelo. Tak, bruselská policie, dámy a pánové, ukončila sjezd konzervativců. Mířil na něj i Orbán. Jednoduše zrůdné, komentoval hlavní strůjce Brexitu Nigel Farage postup policie, která v úterý ukončila plánovaný sjezd evropských pravicových konzervativců. Zúčastnit se měl i maďarský premiér Viktor Orbán. Policie v Bruselu v úterý ukončila probíhající setkání evropských pravicových stran politiků. Dobře. Konference o národním konzervatismu měla během dvou dnů přivítat britského politika Nigela Farage, někdejšího kandidáta na prezidenta Francie Erika Zemura nebo maďarského premiéra Viktora Orbána. Strážníci přijeli na místo konání ve společenském centru Klerič poblíž Evropské čtvrti hned dvakrát, nejdříve po 11. hodině a po dvou hodinách znovu. Architekt Brexitu Farage měl hlavní projev přednes v 11 hodin dopoledne, ale byl policií přerušen. Když se znovu dostal na pódium, pokáral bruselské úřady za to, že se pokusili akci zrušit. Jejich postup označil za jednoduše zrůdný. Věděl jsem, že v Bruselu nebudu vítán, rozčiloval se bývalý europoslanec. O dvě hodiny později, kolem 12.45, byla akce zrušena úplně. Policie předala oficiální rozkaz místnímu organizátorovi akce Antonimu Gillandovi. Dala mu 15 minut na přečtení a podepsání třístránkového dokumentu. Jedním z důvodů, který jsme dostali, není to jediný důvod, je, že odpoledne kolem 17. hodiny se bude konat kontraprotest. A jde o to, že policie není schopna na této akci chránit svobodu projevu, řekl Gilland. Úřady se rozhodly akci ukončit kvůli možnosti výtržností, citoval jednoho z policistů z bruselský server Politico. Tamní starosta Emil Kir uvedl, že vydal nařízení, které konferenci zakázalo v zájmu veřejné bezpečnosti. Veřejná bezpečnost, takové oblíbené slovo Čechů. Prostory Klerič přitom byly již třetím místem konání konference. První prostor koncert Nobel akci odmítl na nátlak socialistického starosty Bruselu Filipa Klózeho. Liberální starosta Eterbeku poté vyvinul tlak na luxusní hotel Sofitel, aby konferenci rovněž zrušil. Docela pěkný. Tak. Hledání vnitřního nepřítele v praxi. Bruselské úřady zakázaly pořádání již zahájené National Conservative Conference. Poté, co se napřed musela dvakrát přemístit, nastoupily policejní oddíly, příkaz vyklizení, hrozba odstřižení elektřiny a jiné, jako kdysi. Establishment po celé Evropě propadl hysterii, jakoukoliv kritiku považuje za projev nepřátelství, opravňující, jak vidno, k zásahu státní moci. A pozor, včera navzdory naší historické zkušenosti nejsme vůči tomu zdaleka imunní. Orbán, který tam měl mimo jiné vystupovat, už to glosuje na X, skvělou reklamu mu udělali. Tak rozhodně, to jako souhlasím naprosto. Neironicky. Tady máme video z incidentu. Jo. Takhle budou rozesívat naše bitcoinová setkání. Akorát to tam bude posílat Michal. Tam poslali nějaký teenagery. Jako s takovouhle angličtinou, to by mělo být trestný vůbec mít právo vystupovat, jo? Poslechněte si to, jo? Až se budete smát Fialovi, jo? Francouzština a angličtina v jednom. Já to neumím napodobit, jo? Anything? I just give notice? Co si budeme? Tohle byla nejen zbytečná konference, ale úplně zbytečný zákrok, který jim dává náboje. Proč pro Boha? Protože v Bruselu jsou idioti. Hele, tam zrovna mluví Nigel, jo? Nejlepší rétor Evropy zrovna mluví a oni na to přijdou benga. Geniální marketingový tah, přátelé. Zatímco ve vedlejší mešitě nabádal imám ke smrti bezvěrců, přesně tak. Oni fakt přišli během proslovu Nigela Farage. Tak to dopadne pro Brusel úplně skvěle. To je úplně geniální. To nevymyslíte, to je, kdyby se Nigel objednal, popravdě.
Dost dobrý. A meanwhile in Brusel. Něco ve mně, jako Čecha, který tady nemá silnou muslimskou komunitu, je vlastně trošku, jako, trošku spokojeno, že bude trošku zábava v té západní Evropě. Jo? Víte co, mě jako, jako obyvatele střední až středovýchodní sekce Evropské unie to prostě naplňuje štěstím. Zase si to někdo projde za nás, zase zjistí, v čem je problém, protože to nešlo vidět z dálky a zase to bude muset vyřešit a my budeme zase sedět a šejkovsky se tomu smát. Obsah na příští roky zaručen. Po všech stránkách. Ve válce, v politickém napětí, v ve volbách a i v západní Evropě. Děkuji. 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 Jo? Pokud se ptáte, co konkrétně řvou, jo? Vy možná slyšíte, vy se úplně nevyznáte v těch nářečích. Já slyším. Prosím, deportujte mě. Prosím, deportujte mě. Chci za svojí rodinou. Zaplaťte mi letenku. Nebo mě hoďte do moře. Rodina se na mě těší. Rád žeru u hoře. Jo, slyšíte to tam, jo? Tak vidíte. Všechno to dobře dopadne. Hm? Akorát tady, tam ne. Krása, krása, fandíme. Tak, poslední honorace. Nevím, kdo to je, má 5 followerů, tak asi tak, ale sleduje ho Matyáš Zrno, tak snad nějak legit. Tohle je velká zábava. Starosta Emir Kir, který nechal policii vyklidit setkání konzervativců, je dokonalý příklad podvolení. Syn přistěhovalců, které si Belgičani dovezli z Turecka na práci v dolech. Kampaň vedl v turečtině, popírá arménskou genocidu, vyloučen socialisty ze strany za to, že přijal zástupce tureckých stran, které chtějí genocidu Kurdů. Ale to je fuk. Jeho voliči s migračním pozadím ho volí dál a milý Emir si ve své čtvrti zavádí takový malý chanát, kde když pořádáte se za zavřenými dveřmi soukromou akci, vlítne vám tam policie, majiteli pohrozí odpojením elektřiny a účastníky rozežene. Vpády do soukromých bytů, jestli se tam nescházejí popírači Koránu, homosexuálové, lehké ženy, Arméni či Kurdové, kdy? Emiru, tak dobře, to je takový strašák, Emiru Kirovi určitě nesejde na tom, že se tam sešla nějaká takzvaná krajní pravice. To by se tam nescházel s představiteli tureckých krajně pravicových stran a neměl názory na Armény jak sládek na cikány. On se prostě zbavuje odpůrců islamizace a turkizace, jako Stalin trockistů. Stavíme tady několik jako slamáků, jo, ale dobře. Přitom minimálně Viktora Orbána by měl mít rád, kdy je spojován s tureckou extremistickou organizací Šedí vlci, která má vazby právě na maďarské nacionalisty. Šedí vlci vyznávají panturkismus a Maďaři jsou pro ně jako jediní v Evropě příbuzný národ součást Velkého Turánu. Ne. Zlatá Bula Sicilská a Velký Turín v jednom, prosím. Prosím, co je zase Velký Turán? Prosím vás. V Maďarsku jsou šedí vlci zcela legální a těší se zálibě maďarské krajní pravice, která je taky panturkistická. Na fotce bývalý předseda Jobiku Gábor Vona dělá pozdrav šedých vlků. Orbán jde panturkismus a taky Maďarsko podporuje Azerbajdžán proti Arménii, takže kde problém? Součástí takzvaného Velkého Turánu. Mají být všechny turkické národy, mezi něž se Maďarsko počítá. Sympatizantkou šedých vlků je třeba taky Ksenia Šojguová, dcera ruského ministra obrany a sama vysoká ruská státní úřednice. Tuvinci, etnikum jejího otce, jsou též turkický národ. Ježiši Kriste, ty vole. To nám ještě chybělo. Turecká linie, chápete? Víte, jak nám to dělá bordel? Máme písečné lidi a máme Evropu. Jo, a teď máme ještě k tomu jako Velký Tuříny. No, do toho Filip Turek, ty vole. No to je konec. Snad jen ty největší idioti, hojně se vyskytující mezi intelektuály, věří, že rasismus či nacionalismus se týkají jen bílých Evropanů. Západ naopak došel v jejich mícení zdaleka nejdál. Mimo Západ zuří naprosto brutální nevraživosti, které si sem vedle islámu taky importujeme. Tak, super. Já fandím 10 z 10 a dobře to dopadne v západní Evropě. Vůbec se nebojím rekonkvisty. To bude velmi příjemný inkluzivní proces, kdy prostě lidé všech barev a náboženství budou prostě házeni do moře. To přesně takhle bude. Jo.
Tak, máme nějaký zprávy z ruské Afriky. Ruský Afrika Korps se pravděpodobně stahují a budou poslány do bělkorodského regionu na hranici s Ukrajinou. Organizátor jejich velitel, leutnant general je brigádní generál, Andrej Averjanov, je pravděpodobně jako mračí se na něj mráčky, protože úplně nedosáhl svých cílů. Nevím, co měli ruský Afrika Korps za cíl, ale úplně toho nedosáhli. Další. Iránský líknula informace, že Američani kontaktovali Islámskou Iránskou republiku a zeptali se, jestli by nedovolili Izraeli malinkatej útočíček, aby si zachovali tvář. Jo? Teďka znova. Jo, po tom iránském útoku na Izrael, jestli by Izrael mohl taky nějak jakoby odpovědět. Jenom tak jakoby, jo, jenom tak jako smočit, rozumíte? Jenom tak jako, jenom polokýtek, jo? Aby byl klid. To znamená, Američani to domluvějí, Iránci prostě nějaký kus písku dovolí vybombit, Izraelci tam naletí letkou F-35, všichni budou hrozně spokojení a šťastní, jo? Takhle my si tady žijeme, přátelé. Tak, super. Super. Tak, z Azerbajdžánu se stahují ruské mírové jednotky a neví se, kam jedou. Jo? Podívejte se na ně. Jak si jezdí? Jejich krásná BTR-ka. Jedou na šroťák, podle mě, na Ukrajinu. Připomínám, že na začátku války na Ukrajině Cibulka se svým kyvadlem předpovídal turecký útok na Evropu za 3 roky. Tyhle, ten Cibulka mě začíná trošku strašit. Jako. Je to reálné video? To nevíme. Možná je to jenom ilustrační video. Možná to není. Azerbajdžán, nebo odkud, že to je Arménie. Jo. Ale možná to je video z Japonska. Ježišmarja, kdo tady zase rozdává členství? Babek dal 5 členství. Vítejte. Tohle dávání členství se nějak chytlo. Teď můžete mít přístup ke všemu tomu. Hele, ale víte, že když vás je tolik členů, že brzo budu moct zamknout chat pro členy? To actually není vůbec špatný. Jo, tak. A Nekonformní píše, Aleš Cibulka, ten gay? Ne, Aleš Cibulka, ta zelenina. Nevíš, co je cibulka? Jak vaříš? Říkáš věcem, ve kterém není cibulový základ jídlo? Jestli někdo řekne cibulka a ty řekneš gay, tak prostě máš něčem problém. Jako. V gastronomii, příteli, v gastronomii máš problém. Tak. Takže za den zapršel, co loni za rok. Tak. A teď konečně si dáme toho Petra Fialu. Pojďte. Dáme si toho Péťu Fialu. Péťa Fiala byl v Bílém domě. A o můj bože, bylo to úplně absolutně nudný. A mluvil tam anglánsky, nebo se o to aspoň snažil. Já zkusím najít, jestli nemám nějaký lepší záběr. Fiala. 17 vteřin je málo. Média. 17 vteřin, 6 minut 21 sekund, cože? To tam seděli tak dlouho? Let's come. That's pretty smart guy. Best decision we made. You've been a great, great ally. Nejlepší rozhodnutí, které jsme mohli udělat. Jste skvělý, skvělý spojenec. And we've only grown closer and stronger as nations, both the United States and the Czech Republic. Together, we're deepening our defense cooperation and ensure the security of our people, as well as including the modernization of Europe. Jo, už čte. Modernizace naší armády. F-35
We're going to bolster our energy security and expand our clean power. We're going to get to talk about that in some detail in a little bit. And together, we're standing, and I can't tell how much we appreciate your outspokenness and the support of the people of Czechoslovakia and the Czech Republic with defending the people of Ukraine. Děkuji za podporu Ukrajiny. Jako to sere toho Bidena. Jako to sere. Že to zase musí čít. Víte, kolikátý setkání to je? On ten den měl ještě setkání s iráckým prezidentem. Ty vole, prostě. To je setkání. Já bych to nemohl dělat takovouhle práci. Já bych to nemohl dělat. A on to musí udělat, že jo, prostě, jo, prostě ty defenzivní kontrakty s náma jsou, to znamená, on musí přijmout našeho premiéra a musí pěkně poděkovat a musí pěkně pochválit, prostě, a musí nám ukázat, že za náma stojí, prostě, jinak my prostě si koupíme francouzský nebo si koupíme korejský, jo, to je prostě jako obchodní diplomacie, tečka. Padlo právě v jedné větě posílení armády a čistí ovzduší, jako slyšel jsem to taky a nechtěl jsem to komentovat. Že společně budeme bolster our security and clean energy, nebo clean air, nevím, něco takového. Kongres musí prosadit, sledujte, jo. Kongres musí prosadit a pokračovat ve financování, sledujte. Kongres musí prosadit a bullshit. And pass our bipartisan national security bill. They have to do it now. Now. There's overwhelming support in House and Senate. The Speaker just let the vote take place. And, because as the Czech Republic remembers, Russia won't stop in Ukraine. Russia will not stop in Ukraine. Rusko se nezastaví na Ukrajině, jasně. It will be significant. And Putin's going to keep going, putting Europe, the United States, and the entire world at risk. Volume up nejde. Sorry, prostě. A pustíme Fialu, jak šprechtí, jo? Ten by mohl být lepší volume. Pojďte. In 1968, I was a little boy. In 1968, I saw Russian tanks in the streets of my town. And I don't want to see this again. So... Jo, tady říká jednoduchou větu. Lidi se smějou týhle angličtině a smějou se úplně zbytečně, jo? In 1968, I was a little boy. In 1968, I saw Russian tanks in the streets of my town. To je perfektně artikulovaný prostě Czech English. Úplně perfektně. Když i pokud máte angličtinu na tady té úrovni, můžete dělat plnohodnotně jako v americké firmě, v anglické firmě. Úplně každý vám rozumí. To se je. Jeďte na jakoukoliv vědeckou konferenci, na jakoukoliv konferenci čehokoliv se týkající. Prostě Czech English je strašně oblíbená a je perfektní, protože celý svět vám rozumí. My artikulujeme krásně ty věci, které Angláni samozřejmě neartikulují vůbec, Skotové to jsou prasata prostě, jo, Velšani, Australani a Amíci mají zase svůj jako Hemtanger přízvuk. Češi mají nejkrásnější angličtinu na světě. Samozřejmě ne na světě, jsme tady podle nějakého hledání, jsme nějaký čtvrtý, ale obecně ten přístup, kolikátý jsme v nejoblíbenějších přízvucích, čtvrtý, jo? Mluvíme jako Rusové, ale bez historie brutálního despotismu. Prostě necítějí z nás to rusáctví, jo? Murky and mysterious. Jsme prostě nějakým způsobem, jako zníme fakt dobře. Takže pokud mluvíte takovouhle Czech English, já myslím, že když jsem slyšel Dana Vávru mluvit, a teď si teda nespomenu, na nějaký konferenci o Dark Horse nebo o Kingdom Come, že měl taky solidní jako Czech English a ta artikulace je prostě super. Ty posluchači slyšejí každý slovo a můžou se zasmát tomu, že to říkáme jinak, ale vědějí, co říkáme. In 1968, jo, nemusíte se ani snažit o ten přízvuk, každý vám rozumí, to je nádhera češtiny. Tam čeština, hlavní přínos je to, že nám dala správný a dobrý, srozumitelný přízvuk pro angličtinu. I was a little boy. In 1968, I saw Russian tanks in the streets of my town. Super. Super, za mě úplně spokojenost. A jako samozřejmě mezi náma už je spousta lidí, kteří umějí přízvuk.
mluvit s přízvukem. Já jsem se nikdy nenaučil. Překvapivě po chvíli, když mluvíte anglicky, vám to tam začne lézt úplně samo. Začnete mluvit jako kontinuálně. Ale když nejste native speaker, tak prostě oddělujete slova, že jo? In 1968 I saw Russian tanks. Jo, prostě vyslovujete jednotlivý slova. Za mě super. Samozřejmě jako angličtina super. A jinak to setkání jedné je absolutně nudný. To je prostě z povinnosti, Biden to má z povinnosti, Fiala to tam má z povinnosti, aby to měl odškrtlý, že tam byl. A to je celý. To je celý. Jinak totální nuda. Jo. O ničem zásadním nejednali, nic nedojednali. Šli si podat ruku, že kupujeme jejich zbraně, tečka. A že je podporujeme a že stojíme na jedné straně. Prostě klasická diplomacie, absolutně nudní setkání. A máme tady někoho mnohem lépe, jako mnohem zábavnějšího. Pojďte. Petr Pellegrini, prezident Slovákia. Velmi mám mrzí, ako sa dokázala... Tam je hudba. ...spoločnosť a som nemilo prekvapený. Velmi mám mrzí, ako sa rozhádala tá spoločnosť. Ako hlavne tí, ktorí voľby prehrali. A som veľmi mne mrzí, že ako hlavne tí, ktorí voľby prehrali... To dávajú pocítiť tým druhým. To dávajú pocítiť tým druhým. A... Chudinky vítězové. Chudinky. Mojou veľkou prioritou, tak ako som to hovoril, veľmi predvídavo. Tak ako som to hovoril, veľmi predvídavo. Počas predvolebnej kampane. Počasí predvolebnej kampane. Aj do parlamentu, ale aj teraz v prezidentskej kampane. On je miláček, ale ja tú hudbu nebudu prehrávať, sorry. Tak dáme si Babiša, poďte. Dáme si Babiša. Nedávno sme si pripomneli 75. výročí vzniku NATO. NATO. Nedávno jsme si připomněli 70. výročí vzniku NATO. Mě zajímalo tady ten jeho... 5. výročí vzniku NATO. NATO. Ano, je důležité, že jsme v NATO. V NATO má zakládající listině slovo mír 9krát. NATO... Na to má v zakladající listině slovo mír 9krát. Bohužel, politici pětikoalice jsou, jak to vnímám v Evropě, největší váleční štváči. A oni nečetli, co v tom, v té smlouvě na to je. Ve smlouvě na to je, že když na vás někdo zaútočí, tak chcete mír. Stále mluví o válce, stále řeší munici. No a tady čtu titulek, že to je fakt debilistán, tohle. Armáda tvoří registr potenciálních branců. To snad ne. Proč? To snad ne. Armáda, že by věděla, koho má případně povolat? No to je neuvěřitelné, to je škandál, dámy a pánové. Vždyť pan náčelník generálního štábu Řehka má za úkol nabírat profesionální vojáky. No, já vím, že se nedaří. Nedaří se mu to. Přesně. Zákon o branné službě neexistuje. A nemá smysl se jakkoliv připravovat, protože ten zákon tu není. Možná méně tiskových konferencí a rozhovorů a víc nabrat ty vojáky. Po ulicích. No a představte si, koho se týká ta branná povinnost dnes. Tak se týká všech fyzických osob od 18 do 60 let bez rozdílu pohlaví. Neuvěřitelné. Andrej Babiš zjišťuje, jak to funguje v České republice. 2024. Po dekádě v naší politice. No a teďka dobře, poslouchejte. Branná povinnost se netýká poslanců, senátorů, členů vlády, ústavních soudců, prezidenta, členů nejvyššího kontrolního úřadu, bankovní rady České národní banky, diplomatů a lidí požívajících imunitu. Tak... Braná povinnost se netýká lidí, kteří provozují ten stát, který se bude bránit. Oh my god, imagine my shocken. Hejtmanů, primátora Prahy, ředitelů krajských úřadů. No, odvodu se nepovolávají těhotné ženy naštěstí. Tak já... To je škoda, protože ty bývají nejvíc nasraný. Až budu premiér, budou se povolávat primárně těhotné ženy. Navrhu zrušit. Naopak, ty, kteří mluví o válce, branná povinnost. Ty, kteří mluví o válce, branná povinnost. A můžete jít do čela.
a můžete jít do čela. Dámy a pánové, blahopřeji. Pokud máte IQ menší než 60, pokud vás intelektuálně zvládne porazit v křížovce nebo v piškvorkách meloun, volte Andreje Babiše. To je fakt cílený na úplný debily. Je to tak, jak o tom stále mluvíte. Přesně tak. Zákon obranné povinnosti, novinka roku 2024. Řekneš válka, jdeš na frontu. Proč teď se tvoří registr? Přesně, proč teď během války 800 km od nás se tvoří registr? Ty v čele mají rádi, ty vojáky mají rádi ty registry, a ne, že ne? Pro koho? Proč? Pro koho? Přesně, pro koho ty registry jsou? Proč? Aby je Pekarová nahnala před děla? Ha? To je přesně to, co plánuje, že jo? Sama nemá děti a vaše chce poslat do války. Já bych rád nějaké vysvětlení. Jasně, kámo, vysvětlení je úplně jednoduchý. Kousek od nás je válka, my potřebujeme se připravit, protože kdo chce mír, připravuje se na válku. Protože nikdy nikdo neprohrál válku tím, že byl jako extra dobře připravený. A máme tu branou povinnost, je na ní zákon, a je dobrý vědět, když ten zákon je, koho se to vlastně týká. To je, jako, není zač, Andrej. Není, jako ti Michal tenkrát vysvětloval základy ekonomie, tak já ti vysvětlím základy, boom. Andrej, ještě, že chceš mír. Jako, já si myslím, že jsme se ani že se ho nezasloužíme, prostě, Andrej. On je prostě moc dobrý. Teď si pustíme Rakušáka. Rakušan je. Zkouší vtipy, tak zkusíme, jak mu to vyšlo. Jsem ministr vnitra. Jasně, že si... Tak počkejte, ukažte. Tak ukažte, jak dopad. Jsem ministr vnitra. Jasně, že si všichni myslí, že řídím každý jednotlivý zásah policie. Akorát, že vůbec. Jsem ministr vnitra. Jasně, že mám v kanceláři tlačítko, kterým vypnu všechny weby, co o mě nepíšou hezké věci. To nemám. Jsem ministr vnitra. Jasně, že točím trendy, až když mě schválí slovenští marketéři. Proto to tak trvalo. Ten byl dobrý, actually. Ten byl dobrý. Jsem ministr vnitra. Jasně, že si na mě budou chtít euroskeptici kritikou migračního paktu nahnat politické body. Ten byl nudnej. Jsem ministr vnitra. Jasně, že se mě můžete v komentářích zeptat na cokoliv. A já vám odpovím. Ten byl pevohovně. Samozřejmě bez cenzury. Že jo. Jsem ministr vnitra. Jasně, že si všichni myslí, že řídím každý jednotlivý zásah policie. Kdyby si dal pryč to... Všichni myslí a řekl, jasně, že řídím každý zásah policie. Akorát, že vůbec. Akorát chápu, to by bylo jako moc ostrý, možná jseš pořád ministr vnitra. No. Jsem ministr vnitra. Jasně, že mám v kanceláři tlačítko, kterým vypnu všechny weby, co o mě... Tohle je actually docela dobrý. Nepíšou hezké věci. Kolik ze sedmi? Pojďte. Kolik ze sedmi mu dáte? Ale oproti tomu zbytku napište svoje tipy. Já... 4 ze 7, jo, řekněme, že sedmička je ta Chilita, to je ta Vietnamka, ta byla fakt dobrá, to bylo 6, 7 ze 7. Dezoláti samozřejmě dole, ty vůbec nepochopili, jak to funguje. 4 ze 7, co? 2 ze 7, 5 ze 7, jo, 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 5, 6 z 10, hej, rezervej tanku máme tady do 7, jo. 12 ze 7, jo, někdo tady velký fanoušek, jo. Lepší jak Ališi, no, dobře, no. Relativně OK, 4, 5 ze 7, jo. Vtipnost, nic moc, alespoň pochopil princip v některých případech. Tak. A finanční okénko, dámy a pánové. Tesla končí, JP Morgan snížil cílovou cenu Tesly na 115. Peklo ještě nekončí, Tesla jde ke dnu. Prodejte, dokud můžete. He was a consul of Rome. 97% odborníků se shoduje. Jo? Četli jste teď to, jak nebudou platit? Kdo to psal? Lovec Dividend. Počkejte, já to najdu. Lovec Dividend. Ne, Lovec Sour. Lovec Dividend psal, že má info. Dnes jsem měl jednání s jednou automotive firmou Tier 2, to nevím, co je. Já o automotive vím úplně to samé, co vím o válce. Dále mi zajímavé insider info o Tesle. Za celý druhý kvartál zrušila objednávky o 50 až 80%, byť veřejně přiznává méně, zároveň údajně velmi nespolehlivě a pozdě proplácí faktury. V celém oboru prý kolem Tesla panuje velká nervozita. Ta firma jde na nulu. Opuste loď, dokud je čas. Je to trochu ponzi. Nakupovat budu až kolem 100, píše Honza Fučík alias převlečený Radovan Vávra v Dubaji, právě teď se koupající. Hm?
Je to tak, Tesla jde do kytek. A pak tady máme další věc. Příliš mnoho elektroauta tepelných čerpadel. V německém Oranienburgu kolabuje elektrická síť. Přibývání tepelných čerpadel a zvýšení počtu elektrických aut dovedly německé rychle rostoucí město Oranienburg ke kolapsu elektrické sítě, píše web týdeníku Focus. Odborníci varují, že je to začátek dominového efektu a totéž hrozí nejen Německu, ale i mnohým dalším evropským městům. Tak, město s necelými 50 tisíci obyvateli oznámilo, že jeho rozvodová síť není schopná zásobovat další domácnosti tatož firmy. Je to zřejmě první město v Německu, které vyhlásilo stav nouze v oblasti elektřiny. Možnosti zásobování elektřinou ve městě Oranelam byly vyčerpány, řekl Petr Grabovsky. Tak když to tam vede Polák, že jo? Generální ředitel komunálních služeb. V praxi to znamená, že se neschvalují nové registrace ani žádosti o navýšení kapacity domovních přípojek. Majitelé nových tepelných čerpadel mají smůlu, nepřibývají nové nabíjecí stanice pro elektroauta. Nové komerční a průmyslové areály se nemohou připojit k síti a být zásobovány elektřinou. A teďkon, položte sami sobě otázku. Co to znamená? Znamená to, že... Jo, teďkon, jak... jde o to, jak to každý pochopí. Co myslíte, že se stane? Co myslíte, že se stane? Řekne si Orientalburg, řekne si fuck it, je to slepá vývojová větev. Jdeme zpátky ke spalovacím motorům a samozřejmě tuhým palivům, nebo se postaví jako nová infrastruktura. Co myslíte? Co myslíte? Přemýšlejte, jo? Tady to použijte prostě. Přinese jim Filip Turek svatý, jako by přišel Cyril a Metoděj, přijde Filip Turek se spalovacím motorem, ukáže ho daným ekoteroristům a oni budou říkat, wow, to funguje bez zapojení do elektřiny a kde to má baterky? Nemá, wow, neuvěřitelné, prostě to jsme tady ještě neviděli, co myslíte? Bude se stavět, ano, bude se stavět, ale bude se stavět výrobna spalovacích motorů. Budou tam mít i otevírání oken na spalovací motory, Všechno, co je na elektriku, přejde na spalovací motory. Málo se to ví. Fén na spalovací motor. Potřebujete si vyfoukat vlasy. Jo? Budete mít jeden portabilní, jako máte dneska aku věci s baterkou. Budete mít malý portabilní, dvoutaktní benzínový motor, který můžete prostě dát do fénu, můžete ho dát do sekačky, můžete ho dát třeba do... Jo? iPhone se spalovacím motorem. Dnes možná odvážná myšlenka, ale v budoucnosti, kdo ví? Brum, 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 brum. Vtipy. Moje vlastní vtipy. A já se dobře bavím. A mně je jedno, že vy se nebavíte dobře. Mně to je úplně jedno. Spalovací Tesla. Pozor. Spalovací Tesla. Možná tam jednou dojdou. Dobře. Co tady ještě mám? To je asi všechno. Ještě tady něco mám. Takže Tesla končí a kdo z ní nestačil odejít, tak skončí taky. Zvyšte televizní poplatky. Ne, děkuji. Co nejdříve, vyzývá vládu Novinářský institut. Tak, novelu, která předpokládá zvýšení poplatku, představilo Ministerstvo kultury loni na podzim. Od ledna o zákonu diskutují pracovní skupiny, ve kterých zasedají také zástupci komerčních médií. Cílem je například přesněji vymezit úkoly České televize a Českého rozhlasu na moderním mediálním trhu. Úkoly České televize a Českého rozhlasu na mediálním trhu jsou úplně jednoznačné. Nekalá konkurence, vyzobávání nejkvalitnějších zaměstnanců pomocí jako monopolní síly, obtěžování ve veřejném prostoru. Poskytování služeb, který nikdo nechce, přesto je všichni platí. A vymáhání pohledávek na chudých rodinách a na mě, protože to neplatím, protože vždycky jednou za rok prostě přijde obsílka. A to je mediální pozice České televize. Česká televize, jejíž jediný úkol je vysvětlit lidem, proč potřebují Českou televizi, když oni náhodou zakopnou. O můj bože, už je tady zase covid a máme rekordní sledovanost. Prostě ano, protože stát zavřel celou republiku domů. Proto máte rekordní sledovanost prostě. A vaše prostě kulaté stoly, kde vám vypráví o tom, že všichni chcípnete a budou mrzáky mrtvol v ulicích, na to se nemůžeme vynadívat. Dále samozřejmě kvalitní česká pravá domácí tradiční tvorba. Pohádky v jednu hodinu v neděli na ČT1. To je to, za co bojujeme. To je lidské právo. Česká televize je budoucnost, minulost i přítomnost. Česká televize je věčná. Milujeme Českou televizi. Proto chceme Českou televizi. 200 měsíčně je málo. 800 měsíčně by začalo dávat smysl. Český rozhlas, to je úplně něco.
jediné rádio, které si reálně můžete pustit, pokud máte ještě předpotopní rádio a neumíte si pustit prostě YouTube nebo Spotify. Český rozhlas je lidské právo. Český rozhlas nás chrání na cestách. Český rozhlas nás chrání, když náhodou nemáme obrazovku. Český rozhlas je vše, co potřebujete slyšet. V Českém rozhlase dělá třeba paní Tachecí. A občas bývá i střízlivá. Milujeme Český rozhlas, chceme Český rozhlas. 150 měsíčně je málo. Vymlaďte z těch lidí na sídlištích 3 kila měsíčně. Děkuji za pozornost. Uvidíme se zase zítra, vážení přátelé. Já se jdu dál prát tady. Víte, co? Mám trezor. Před asi rokem jsem dostal od Pepi Tětka trezor. A já mám svůj Ledger. Mám ho už asi 6 let, svůj Ledger Nano. A ten používám na to, abych na něm držel svoje trochu ponzy. A jsem s ním jako extrémně spokojený. A teď jsem dostal ten trezor. Trezor podle mě, teď nevím, který to je, ten nejlepší. One nebo T, ten úplně nejlepší. A teď jsem se rozhodl, že to teda zkusím a začal jsem sbírat, protože mi někdo z vás napsal, že na nějaký svojí veřejný peněžence mám nějaký drobný a že prostě, když se zvýší poplatky, tak to bude hrozně těžký převést. Tak jsem začal sbírat jako různě, co mám satoši po různých peněženkách na svůj trezor. A co vám budu povídat, je to poměrně boj jako pro mě setkávat se. Někomu přišlo jako úplně skvělý, že 3 na 3 cm dotyková obrazovka. Já vím, že párkrát jsem zkusil naznačit, že jsem s něčím na trezoru nespokojen a dostal jsem tak vynadáno od vás, tak vynadáno, že jsem samozřejmě nadšen. Zatím jsem produktově nadšen. Kupte si trezor. Odkaz pod videem teda nemám. Měl bych nějakou produktovou jakoby zpětnou vazbu k trezoru, jestli můžu. Ale nechám si ji zatím pro sebe. Budu pokračovat ve snažení se. Jinak používá se to jako fakt pěkně, ale až na pár věcí, které teda se nepoužívají pěkně. Kupte si trezor. A přestaňte mi nadávat, jo? Já vždycky jako zmíním něco, že mi to uživatelsky nevyhovuje. Naskáče na mě 10 lidí, že jsem prostě kreten. Jako opravdu, prostě, ty jsi úplný kreten. Já jsem bývalý produktový manažer, který se snažil dělat produkty tak, aby byly pro úplný kretény, tedy pro mě. Takže ano, já jsem v tomhle kreten. Já se vám snažím pomoct. 3 na 3 cm dotyková obrazovka prostě není, řekl bych, úplně z říše snů. Úplně bych neřekl, že je to říše snů. Ale možná jsem jediný, kdo začíná mít tlustý prstíky. Jo? A když už je 3 na 3, mohla by mi aspoň pomoct, jako říct mi, jaký číslo jsem zmáčknul, nebo třeba kolik čísel má můj PIN, by bylo super. Jako. Mám 15 pokusů na zadání PINu a založil jsem si ten trezor před měsícem a teď jsem to dal na 6. pokus, ten PIN. Jako, mám nějakou zpětnou vazbu. Mějte se krásně. Já vím, že o tu zpětnou vazbu nikdo nestojí, já vím, že prodeje jdou dobře, já vím, ale jako z tohohle se těžko odchází. Mějte se krásně. Vidíme se zítra. Teď jsem si zajistil novýho sponzora. Co? Kdo si nechce hubu spálit, musí mlčet anebo chválit, přátelé. Mějte se, bratříček.